Odpoledne, dámy a pánové. Já jsem moc rád, že tady vystoupil Axel z německého Eurosolaru, protože ono se u nás málo ví, že právě německý Eurosolar stál se svými významnými členy a poslanci spolkového sněmu vlastně na začátku rozvoje tohoto celého obnovitelného energetického odvětví, především Hermanem Scherem a Hans-Josefem Fellem a mnohými dalšími, kteří před 25 lety nebo 30 lety uvažovali o tom, že je potřeba takovýto zákon, a tento zákon se stal jedním z nejexkluzivnějších exportních artiklů Spolkové republiky Německo, protože je integrován do právních systémů více jak 60 zemí. To je nepopiratelná skutečnost tohle. Německo je vlajkovou lodí obnovitelné energie, i když samozřejmě jsme slyšeli nářky, které si dovedeme dobře představit, protože u nás ta situace je zejména po nedávné novele zákona na podporu obnovitelných zdrojů mnohem tristnější. Dovolte mi říct několik slov na úvod jenom k tomu, proč vlastně decentralita. Ono mnohé tady zaznělo, ale decentralita, prosím pěkně, je přírodní princip, protože tato příroda je decentralizovaná. Biotopy jsou odděleny. Jednotlivé rostliny, jednotlivé specie, jednotlivá zvířata jsou vlastní energetické jednotky. Já vám to potom ukážu na takových jednoduchých schématech. Domnívám se, že toto je velmi důležité, protože pakliže my nebudeme sledovat ten bionický charakter našeho bytí na této zemi, pakliže se nebudeme integrovat do těch přírodních cyklů, které tady existují, tak je ta budoucnost naše, možná naše, jak tady sedíme, ještě nějakým jakž tak způsobem zajištěna, ale těžko i zajištěna budoucnost našich dětí a našich vnuků. Podle nejnovějších kalkulací klimatické koalice, která zejména je iniciována lidmi okolo Potsdamského klimatického institutu, říká, že okolo roku 2100, pakliže budeme pokračovat v tom, co děláme, může teplota stoupnout až o 6 stupňů Celsia, průměrná teplota na Zemi. To samozřejmě je patrně finále, naše slavné. Já jsem chtěl připodobnit tedy naše chování přírodě. To znamená říct, jaký je rozdíl mezi, jak to dělá příroda a jak to dělá globalizovaná civilizace. Příroda prakticky ze 100% přijímá veškerou energii ze slunce, zatímco naše globalizovaná civilizace ji přijímá tedy především z fosilních zdrojů. Můžeme říct, že z fosilní jaderní, ale to jádro činí pouhá 2% z celkové energie, nikoliv elektrická, z celkové. Příroda pracuje se všemi návrhy změn. To znamená, všechny mutace, které v přírodě vzniknou, jsou brány do experimentu. Buď to se osvědčí, anebo se neosvědčí. V lidské civilizaci tomu tak není. Protože tady kdo si rozhoduje, kdo řekne toto, tímto se vůbec zabývat nebude. Protože to zní hloupě, já jsem o tom ještě nikdy neslyšel. Přírodní historie, to znamená genetické informace a biodiverzita celého systému, jsou sdílené. Kdežto informace v naší civilizaci jsou patentované a jsou deformované. Příroda pracuje v horizontálních úrovních, kdežto my pracujeme převážně ve vertikálních úrovních. V přírodě vidíme stále rostoucí rozmanitost. V globalizované civilizaci vidíme stále rostoucí uniformitu. Jel jsem tuhle s někým od Plzně po dálnici, a když jsme míjeli IKEA na pravé straně, tak on říkal, aha, to je podobné jako v Riádu, tam je napravo také IKEA. To je ta naše globální uniformita, která samozřejmě odebírá kreativitu lidem. Příroda optimálně využívá veškeré přírodní podmínky. Kdežto my se snažíme ty přírodní podmínky naopak měnit.
a v tom spatřujeme určitou výhodu. Když se podíváte třeba na kancelářské budovy na celém světě, oni jsou vlastně stejní. Přestože by měli odpovídat tomu místu, tam, kde jsou. Příroda, to je velmi podstatné, zásadně nevytváří žádný nezužitkovatelný odpad. To se o nás už vůbec říct nedá. Její nepsanou ideologií, promiňte mi tedy to slovo, je udržitelnost a její praxí je rovnováha mezi růzností a opakováním. Kdežto naše ideologie je založena především na uniformitě. To je tedy základní rozdíl, tak jak si ho představuji, mezi přírodou a nepřírodou. Často se třeba říká, že ten největší problém je ten, že my lidé jsme přemnoženi. Já vám uvedu jeden příklad. Kdybychom sečetli hmotnosti mravenčích těl, kteří jsou tady stovky milionů let, nebo řekněme 100 milionů let od druhohor, od rovníku až po polární kruh, tak hmotnost jejich těl je 4x větší než hmotnost lidských těl. A to jsou prostě pěkně jenom mravence. Jak to, že oni nespůsobují takovou devastaci jako my? Protože oni jsou striktně zapojeni do těch přírodních cyklů a do těch bionických principů. Pakliže toto nebudeme respektovat, naše konce budou velmi, velmi tristní, jak už jsem řekl. Nicméně se obrátím zpátky k té energii, analogie mezi přírodou a udržitelnou civilizací. Základním zdrojem je slunce. Slunce poskytuje této zemi, jejím povrchu přesně řečeno, 8000x tolik energie, než my vyrábíme z našich fosilně jaderných zdrojů. Tedy za hodinu slunce na povrch planety nazáří totéž, co my vyrobíme ve svých technických zdrojích za celý rok. Příroda má tedy, využívá sluneční záření především jako lokální zdroj pro rostliny, protože ty se nepohybují a jsou závislé na svém místě. Tomu v té udržitelné civilizaci by odpovídaly termické fotovoltaické generátory, malé větrné generátory. Na rozdíl tedy od fauny, která se soustředí na regionální energii, protože ta zvířata se pasou, případně pojídají v rámci potravních řetězců nějaká další. Tomu v udržitelné civilizaci by odpovídaly regionální zdroje tepla elektřiny. To znamená biomasové, bioplynové jednotky, spalování biomasy. Tady vidíme jasnou analogii, jak by to mohlo vypadat. Když se podíváme na další analogii, tak ta se týká akumulace. Protože my si nedovedeme představit obnovitelný systém bez akumulace. Protože tou první námitkou je, říkám, vy jste chytří, že vy obnovitelníci, a co budete dělat, když nebude svítit a nebude foukat? Jistě, my můžeme využít kombinace větru a elektřiny, fotovoltaiky, především tak, že nejvíc fouká na jaře a v zimě a na podzim, to znamená, ten vítr má takovýto charakter a fotovoltaika samozřejmě opačný. To znamená, kombinací těchto dvou zdrojů my můžeme částečně, prosím pěkně, částečně v rámci dnů nebo jistých týdnů tyto rozdíly vykryt. Nemůžeme ovšem vykrýt tak přesně, jak bychom potřebovali každou hodinu, každou minutu, každou sekundu. Tam potřebujeme akumulovat. Zase se podívejme, jak to dělá příroda. Flóra akumuluje sluneční energii do chemických substancí. To znamená do cukrů, škrobů, tuků, v pletivech, v lízách, v cibulích a v semenech. Udržitelná civilizace může také akumulovat lokálně. Může akumulovat do sezónních zásobníků, dnes jsou domy. Kdybyste měli 200 000 euro, prosím pěkně, tak tady u Drážďan je firma, která vám postaví na klíč dům, kde nepotřebujete žádný přívod tepelné energie. Když si k tomu postavíte ještě naváděnou fotovoltaiku, což jiné německé firmy taky nabízejí, tak budete mít nezávislý dům, zcela nezávislý. Tak, jako jsou nezávislé ty přírodní jednotky. Tento dům má třeba svislý 35 kubíkový zásobník teplé vody, který je stratifikovaný, odebírá se tedy teplá voda podle potřeb z toho místa, nahoře je samozřejmě teplejší než doma. Fauna akumuluje zase regionální energii a akumuluje ji do, především do tuku, akumuluje ji do naskrů.
nastřádané biomasy ve svých norách. A nebo tedy ta zvířata spí, což pro nás není asi dobrá varianta. Ale udržitelná civilizace pochopitelně může využívat akvifery a velké tepelné zásobníky pro vytápění a může využívat také přeměny přebytečné energie do syntetického plynu. Samozřejmě i do mnoha jiných akumulačních možností, ale takzvané e-plyny, buď to ten elektrolytický vodík nebo elektrolytický metán, se zdají být těmi nejlepšími možnostmi, protože využívají stávající infrastrukturu. My nemůžeme zavést vodíkové hospodářství, protože vodíkové hospodářství nemá požadovanou infrastrukturu zatím. Kdežto metán, který lze vyrobit v metanizačních jednotkách, je experimentálně už v Německu stojí, můžeme rozvádět stávající sítí a můžeme použít třeba v České republice značný objem podzemních zásobníků, plánují se i další. Samozřejmě jsou i přečerpávací elektrárny jako regionální nebo i celostátní akumulační systémy, ale víme, že třeba Dlouhé Stráně říznou kopec a že využít stávajících struktur je jistě mnohem levnější. Dovolte mi zakončit jenom ten krátký referát tím, abych řekl, co je vlastně potřeba v České republice. Víme, že po té změně, kterou jsem zmínil, je to velmi těžké a že bychom potřebovali navrátit ten zákon. Uvidíme, jestli se ve sněmovně sejde taková konstelace politických stran, která by to chtěla připustit, měla tu politickou vůli. Čili my bychom měli samozřejmě velmi správně volit ty výkupní ceny, protože to byl úhelný moment vlastně té české katastrofy, protože tady v roce 2010 byly o 66% vyšší výkupní ceny fotovoltaické elektřiny než ve Spolkové republice Německo. To ve srovnání s nižším příjmem, s nižší úrovní chudoby nebo nižší hranicí chudoby a tak dále, to vyvolalo do jisté míry oprávněnou kritiku české veřejnosti, která byla samozřejmě nafouknutá a zneužitá politickými hráči a médií. Čili výkupní ceny by měly být takové, aby co možná nejméně zatížily odběratele, ale současně, aby zajistili další rozvoj obnovitelné energetiky. Funkční trh by měl být zřízen tak, o tom hovořil Axel, aby se do jisté míry předávaly ty snižující se ceny na burze také koncovým odběratelům, aby byla omezena tržní moc energetických koncernů. Pro budoucnost, o tom se samozřejmě u nás zatím vůbec ani nemluvilo, a je to tedy z německých návrhů, měla by být zavedena akumulační prémie, která by umožnila, ta by měla být integrována do opět platného zákona na podporu obnovitelných zdrojů, která by podpořila dodávky přímé z těch dodávek akumulovaných právě v inteligentních sítích řízených moderními informačními technologiemi. Akumulační technologie by měly být podporovány, a to sice od těch malých, od těch nejjednodušších v domech, od těch třeba litium železofosfátových baterií v automobilech, car to grid, tenhle systém třeba experimentálně běží v Kalifornii, až tedy po ty velké výrobní jednotky metanu, které jsou schopny kompenzovat sezónní rozdíly mezi výrobou a nabídkou. Sítě bychom měli organizovat především s ohledem na decentrální obnovitelné zdroje a nikoliv jenom na ty velké zdroje. Byly tady zmíněny Axlem ty velké větrné parky v Německu, tomu odpovídá solárně-termický projekt Desertecu v severní Africe, od kterého se pomalu ustupuje, protože ten region, jak vidíme, není příliš politicky stabilní a banky by asi nebyly příliš ochotné do takto výbušného regionu investovat veliké peníze. Ten Desertec by stál 400 miliard euro a měl by pokrýt 15% evropské spotřeby obnovitelnou energií. Ale za ty peníze bychom byli schopni to zajistit z domácích zdrojů, to je určitě správné. Samozřejmě tam byli ti velcí hráči, jak už tady bylo zmíněno, E.ON, RWE a další, protože ty zajímají ty centrální zdroje a nikoliv ty decentrální. A ten poslední bod je samozřejmě ten, kvůli kterému jsme se tady sešli a já doufám, že nám starostové obcí o tom řeknou mnohem více a detailněji, že je potřeba podpořit komunity.
protože ty komunity jsou vlastně tvůrci a komunity a jejich síla a jejich možnosti a jejich nadšení, jejich entuziasmus a jejich obnovitelná budoucnost je jediné, co můžeme postavit proti té monopolní a politické síle. Děkuju za pozornost.